Opět jsme ve válce, a ne v jedné, ve dvou s Alabiány, kde nás to drží. My už bychom to mohli normálně ukončit, kdyby nebylo našich skvělých spojenců, kteří si naklejmovali věci a jak si je nedobývají, protože jejich flotily jsou kdo ví kde. To je jedna válka a druhá válka. Tam to bude muset asi, já nevím, asi udržet, počkat, až nastane mír a teď doufat, že ten mír... vlastně, když to bude vynucený mír, že jo, tím, že oni budou mít to exhaustion, že to skončí na to exhaustion, tak, nebo attrition, nebo jak se to tady jmenuje, tak my dostaneme, nám připadnou ty claimy vlastně, že jo, takže teoreticky v pohodě, jen se to bude prostě táhnout, to je škoda. No a pak opět Mekonás, tentokrát o samotě, vyhlásil válku naší federaci, což neudělali úplně dobře, pač my tady necháme, tady v tom prostoru necháme asi samotného Azraele, nebo tady necháme Infera. Pánové, který z vás chce jít bojovat proti... Který z vás chce jít bojovat proti Mekonás? Přiznejte se. Pust mě na ně. Azrael chce jít bojovat proti... Jako ten, kdo tady zůstane, bude stále bojovat proti... proti Avabiánům. To o tom žádná, ale oba vás tady nepotřebuju. Takže jeden... Jeden se vydá hezky sem a dobije zbytek Mekonás. A zdar Mišáčku, vítej. Vítej. Jídlo tak kolísá, no jídlo kolísá, no, ale máme 11 000 Aloise, tak si něco koupíme. Od našich spojenců. Nějaké jídlo koupíme na trhu. Nějaké jídlo koupíme na trhu, teda to jsem minule neudělal, to jste mi připomněli. Pozdě, ale přece. Přemýšlím si koupit rovnou všechno, protože víc, než tohle kupovat nebudu. Ne, koupíme... Koupíme takhle. A pak uděláme výměnu s našimi spojenci. S Diri to vyobchodujeme. A pošleme jim Aloise, aby měli na kupování, na stavbu lodí. Já nechci dělat teďka ty měsíční dohody, protože je v tom bordel strašnej. Dejte mi jídlo, dejte mi... Já vám dám Aloise. Dejte mi... Ani Alois navíc. Tak, to by šlo. 4000 jídla, 1300 Aloise. To je jak bitevní loď. Že jo, 1300 stojí zhruba bitevní loď. Tak za jednu bitevní loď dostaneme 4000 jídla. To je docela krásný. To je docela fajn. Tak a... Azrael, ty zůstáváš, nemám rád Avabiánu, vypadá hnusně, takže já budu bojovat proti Avabiánům. Hele, pánové, jak se dohodněte? Tak se dohodněte vy dva, protože oba chcete zůstat. Až mi to připadá, že se bojíte bojovat s Mekonás. To není úplně v duchu Zidarianské církve, bát se. Tak, začneme stavět ty lodě teda na Ariaku. Možná bych mohl podpořit ještě federační nějaký lodě asi. Na Ariaku bychom mohli rozjet. Počkej, ta loděnice mi umožňuje stavět dvě lodě na jednou, anebo rychleji jednu loď. Myslím, že dvě lodě na jednou, že jo? Takže to je taky k ničemu. Vlastně není k ničemu, protože to je vlastně to samý. To je vlastně to samý. To má úplně stejný efekt, že jo? V podstatě, když se tak vezme. Přemýšlím, že bych tady něco zboural teda v tom případě jednu z těch budov a postavil tady druhou loděnici, aby si to tady stavilo rychleji. Protože to je takový důležitý úzel tohle. Jednak je to úplně ve středu naší federace. Za druhý je to u červí díry. Což vede zase sem. Kam? Sem, kde jsou sužagové tady. Jo, to už není sužagů. Je to, to je igariánská už teďka vlastně území. Jo. Takže to je důležitý úzel, který by sice měl být bráněný, ale zase je super, kdyby se tam dali stavit strašně rychle lodě. To by bylo rozhodně fajn, takže přemýšlím, že tady zbourám spíš tohle.
Což mi zase sníží kapacitu lodí. Ale to se hold nedá nic dělat. Tak. Takže co, pánové, jste se dohodli? Tak si dejte duel za jeden zedit a máte to. Jo, to by nebyl špatný. Mekonáct se nebojím, spíš si z nich dělám srandu, jak vypadaj. Jdi revoltovat proti Mekonás. Ne, já zůstávám, potřebuji být poblíž zedy pro jistotu. Ne. Jo, tak. Infer jede. Tak si dejte duel a nedávejte si pořád tak přednost. Kdo vejde dřív do dřív. Jak si budu proti Avabianům? Mimochodem, stále se tady neukázal Kuba Šmejkal. Kde je slunce jasné? Kuba Šmejkal. Teďka bych docela potřeboval, aby to rozhodl. Teďka bych potřeboval docela, aby to rozhodl. No, vzhledem k nepřítomnosti slunce jasného by nám mohli naše stávající vláda. Koho tady máme? Máme tady Old Pepika, máme tady Lorda Fangra, máme tady Ushiho, máme tady, kdo se tady objevil? Apophis tady byl. To by dalo, vy dva tady jste, Jose ani Smaila tu není. Ha, Jose přišel, výborně, nazdar Jose, Josefe, vítej. Takže máme dohromady kolik lidí tady? 1, 2, 3, 4, Driss tady není, 5. 5 lidí. Vás 5, který jsem teďka jmenoval, Pepik, Fangr, Ushi, Apophis a Jose, hlasujte, napište jméno do chatu, kdo pojede bojovat proti Mekonás. Kdo pojede bojovat proti Mekonás? Azrael anebo Infer? Azrael nebo Infer pojede bojovat odsud sem. Azrael nebo Infer, vládo, hlasujte. Ushi hlasuje pro Azraele. Lord Fangr hlasuje pro Azraele. Připomínám, je vás 5, takže mi stačí 3 hlasy v podstatě. Kuba Šmejkal, slunce jasné. Slunce jasné, ale vzhledem k tomu, že započalo hlasování vlády, tak dáme Kubův hlas pouze sečteme, nebude ho převyšovat. Nejsme diktatura. Takže máme hlasy Azrael, Infer, Azrael, to jsou 3, nazdar, vítej. Ještě bych potřeboval Apophise a Jose hlasoval. Kdo tady nehlasoval? Apophis. Kolik tady hlasů teda? 1, 2, 3 pro Azraele. 1 pro Infera. 3 Azrael, 1 Infer a kdo tady byl? Ještě Apophis a... Pepik. Apophis a Pepik. Pánové, Apophis i Pepiku, hlasujte, Azrael nebo Infer pojede. Já si zatím projdu planety. Kolik máme surovin? 5, 3, 4 volatile. Acer. To je jako jiný Pepik než Jose. Ano, Old Pepik. Acer může hlasovat. Acer, hlasuje se o tom, kdo pojede bojovat proti Mekonás. Odsud? Sem. Azrael? Anebo Infer? Jsou 3 hlasy pro Azraela, 1 hlas pro Infera. Kdo tady zůstane, bude bojovat proti Avabianům. Ale potřebujeme vědět, kdo pojede proti Mekonás. Infer, 3-2. To jsi mi moc nepomohl. Shit. Dobrá.
No, jestli jsou pánové Old Pepik a Apophis jste přítomní, tak bohužel to bude muset rozhodnout tak, jak to je, takže Azrael pojede. Takže Azrael pojede. Zatím, protože jsou tři hlasy pro Azraele a dva hlasy pro Infera. Zatím to ale vypadá, že si Azrael pojede opravit flotilu. 3-2 pro Azraela. Jo, přesně tak, děkuji. S tím, že teda ještě je čas to změnit. Jestli bude Old Pepik a nebo jak se jmenuje, Apophis hlasovat, můžou s tím zamíchat. Nebo jestli přijde někdo jiný z vlády. Kolonizační loď. Tak, kolonizační loď, no teď je otázka, koho tam chceme kolonizovat, co? Počkej. Spíš jestli to... Já už to zabírám. Jo, už to zabíráme. Tak to je krásné. Já potřebuji dvě teda kolonizační lodi, to za prvý. Tady je arktický svět. Teď kdo z našich tady je do Arktiku? To mají za ty podniky. Dobrá. Jestli se teda pánové asi tady neobjevili. Jak jsme na tom mizerariáni s arktickým světem? Nic moc. Tak to musíme teda formovat, to bude drahý. Jo, a teď otázka na co, ale... Pff. Fevariáni? Kdo jsou... Jo, fevariáni. No jasně, ale máme 4 fevariány. Máme jenom 4 fevariány. Víš jak. Máme 251 zederiánů. Continental. A to změníme na Continental. Tak. Fevariáni, už jsem si myslel, že si děláš srandu a šišláš na zederiáni. Fevariáni. Okej, okay, to je tohle, tohle zkoumáme. Tady můžeme postavit novou budovu, co tam postavíme, co tady máme, private food, fast food, minerály by to chtělo, tak. Dobrá, takže nikdo se tady neobjevuje, tak pošleme Azraele. Azrael poletí a bude bojovat s Mekonás jako správný Zedarian. Tak, ty se vydáš, Kristiáne, se svou flotilou Heavy Zedarian Hammer se vydáš. Kam se vydáš? Na Ciban by ses mohl vydat, co? Na Ciban se pojď vydat. Vypršely nám edikty. Vypršely nám edikty. Kolik máme krystalů? 2700 úplně nejvíc, tak to si můžeme dovolit všechno. Všechno si dovolíme. Tak, děkuji. To by bylo. Stanice bych potřeboval vylepšit. Na ochranu bychom mohli stavět trošku ty federační věci, aby se neřeklo taky, abychom přispěli. Krapec zase seká. Je to tady už postavený? Není. Staví se 2 minuty. Paráda. Takže můžeš Alabiánům uplatit to, co udělali tvému dávnému předkovi. Jo. Tak. Co ty máš vlastně? No ty máš pěknou flotilku, 4 bitevní lodě, 4 křižníky, to je krása. Azrael se opravuje. 99%. Výborně, Azrael opraven. A nikdo z vlády se neukázal. Battleshipy stavějí. Budu stavět battleshipy pro sebe. Flotile federaci dávám křižníky. Zase tak nechci utrácet na federaci, když sám potřebuju
Tak a s tebou, Azraeli, skočíme. Skočíme asi sem, že jo? Je lepší než skočit sem. No to každopádně. Protože pak můžeme jít. Jo, jo. Skočíš sem. Výborně. Bum. Bum. Tak, užij si skok. Užij si skok. Doufám, že se ti nic nestane. Jasně, continue deal. Díky, goodbye. Jo, tady v tomhle rozhovoru by se mělo zobrazovat, kolik byla předchozí dohoda. Teda pokud se tam nezobrazuje, co jsem si asi nevšiml, ale tam bych jako docela rád viděl, kdyby se to zobrazovalo. Co můžeme upgradeovat z těch stanic? Serpes je jedna z těch stanic, které bychom potřebovali upgradeovat. Taková ta... Počkej. Orkam určitě. Že tam je jedna defenzivní platforma. Musíme napravit, musí být víc. Co je tohle z toho? 674, 9500. Nějak se tady na tebe slítávají, hele. Infere, přejdi do protiútoku. 400. Síla 400, je výsadková nějaký speciální síly posílají a vabiáni. Překvápko. Překvápko. Ach, Zede. Kuba šmejkal. Cože, co? Je takhle, a co si říká místo ach bože. Ach, Zede. No, Jose, díky za rady, já to vím, ale nemůžu stavět všechno najednou. Mám jenom 8500. Můžu stavět buď to trošku toho a trošku toho, anebo jenom to, a nebo jenom to. Neboj. Vím. Tak to, že jsme najednou v minus 170 energy. Attacking enemy assets. Ha? Takže jsme najednou v minus. Proč minus 180? Co tady je, že to tak žere? Žere teda formace za kolo, nebo to je jednorázová platba? To je jednorázová platba, ne? Teda formace. Tady není consumed, tady není terraforming. Nejvíc žerou budovy, základny a lodě. A obchod. Obchod žere nejvíc. Co obchodujeme? My kupujeme aloj ze 20. Co bychom to zrušili? Jsem zvědavý, kolik to bude teda. A tady se podíváme na bitvu. Už bude na konci měsíce až. By měli dorazit do odsud, ne? Jestli teda dorazej. Vypadá to, že jo. Z čeho se to skládá. Dvě battleshipy, tři, pět křižníků, 25 korvet. Počítač si libuje v korvetách teda. A plus 222, to bylo pěkně drahý, to bylo ale pěkně drahý ten Alois. Ale my už ho nepotřebujeme, 20 Aloise za 300, co to bylo, 400 vlastně, to bylo 400 energy kreditů, wow. Dáme si tohlensto a dáme si guvernér, level guvernérů. Housing, to je super. Crime redukovat nepotřebuji úplně, co je tady. Level cap vládců. Plus 5% vlastně k výstupu ze surovin, nebo k výrobě, nebo k produkci, tak, produkci.
Aby tohle, jas. Vy se dostavte semhle a máme tady někde nějakého vědce ochotného Ushimisako. Ushimisako, půjde zkoumat tenhle projekt. Na vlastní frakci je hlavním výzkumníkem sociálních věd. No jo, a se druhý a zkoumá mimochodem teorii povznesení. Infer tady zápasí s Avabiány. Construction complete. Něco jsme přišli. O co jsi přišel? Rivalita, jo? To mi dáváte brzo, když už jsme ve válce a v Avabiáni. Do co jsi přišel, Infere? Naši špioni hlásí, že Avabiáni jsou blízko k získání dostatečného množství informací ohledně Elbran, aby odemkli jednu z těch, který kontrolují. To by jim dalo přístup do L-clusteru a jeho tajemství. OK. Dobrá, to nesmíme dovolit, aby získali. O co jsi přišel? Ty jsi ztratil křižník, Infere! Infer přišel o křižník. 13 000ová flotila. Zpět. Děkuji. A Infere zpátky na Maconiu, děkuji. Maconia by mohla začít, nemohla, protože nemůžeme vyrábět Četrus. Na Četrusu, začni mi vyrábět na Četrusu... Jednak křižník. Nevím, o co jsme přišli, o jaký křižník jsme přišli? Viga, tady chybí jedna. A bitevní lodi máš Jalgeb, takže Jalgeb a Igry. Tak. Cool. Postaveno, to znamená, kolik máme toho? A obě se staví zároveň, paráda. To poletí za Kristiánem. Kde máme toho? To by jsem úplně zapomněl. Skočí znova. Tady se blíží, ne, tady se nic neblíží. Kdo mi furt posílá vadné křižníky, neustále přicházím jenom o křižníky. Cože to zkoumám, teorie povznesení? Acer zkoumá teorie povznesení. Uši jel zkoumat trosky. Jestli pak náhodou Avabiáni nevlastní nějakou technologii, která je lepší než naše, ale musí se stáhnout. Nep, tady dojela relativně velká flotila Avabiánů. I když je složena pouze z 8 křižníků a jinak jsou to samý destroyery a korvety, ale i tak. Přednáška smířlivosti různých názorů a národů. Já myslím, že my jsme smířliví dost. Se podívej na to, kdo všechno žije na našich planetách. Kolik druhů, kolik jednotlivých frakcí, kolik máme, kolik v našem senátu je zastoupeno tady frakcí. Teda kromě těle dvou, ty jsou potlačený. Ale... Jinak my jsme, myslím, že dost otevření. Nemůžeme za to, že někteří tak otevření nejsou. Ale co ta 13 000 flotila? No ta bude brzo povznesena. Na vyšší úroveň trosek bytí.
Tak, když se stáhněte, opravíte se. Co tady máme dál? Spaceport under attack. Ne. Kdo to je? Co to je? Kdo to je? Uši, ty jsi byl poškozený. Jo, na tebe vlastně stříleli tady, když se letěli, jo, to si pamatuju z minula, okej. Okay. Dobrá, tak, co to je za flotilu? 500, díky, to mi nepomůže. Nazdar LG, vítej. Jaká mají práva a povinnosti? Koho myslíš? Všichni? Všichni mají stejná práva, všichni mají s... Ježiš, kde to je? Species? Všichni jsou plní občané. Plnohodnotní občané u nás. Nikdo není nějak uzurpován nebo utlačován. Všichni. Už tady je nezaměstnaných. Tady je 7. Tady jsou kvesi boření, sakra. Ty discourage planetary growth. Tohle bych možná potřeboval. Já potřebuji tohle. Ten ecological adaptation. Já jsem si říkal, k čemu mi to vlastně bude. A já můžu ale terraformovat Vildor Prime. Teda doufám, že mi to nezbourá všechny budovy. Protože v současnosti tam mohou... Počkej, můžou? Můžou kvesiboření žít i jinde? Pokud jo, tak je to v pohodě. Můžou vlastně, že jo? Jo, ty můžou žít vlastně všude. No tak jo, tak kvesiboření půjdou dopryč. Táhněte. Kam je dáme? Na Estareus. 4 populace. Počkej, kolik je na Vildoru? 5, já asi nemůžu, sakra, já nemůžu. Shit. Já nemůžu dát pryč, protože přijdu o budovu. Kolik máme moutů? 4 ještě. Upgradeujte Aloise. Research jobs, 2. Plynů, 1. Krystalů, 3. Tohle nepřidá žádnou práci, ale takže tohle. OK, musíme takhle. Se nedá nic dělat. Ale nevzniká tady kriminalita jako většinou, tak to je v pohodě. Jo, a ještě bych tam mohl něco postavit, co na Vildoru. Třeba minerály. 390 na minerálu jenom. To je tohle. To nemůžu. OK. Zatím necháme bejt. Trh. Blbej kurz. Stále. Hlavně, že dneska se to pečovalo, že? Dejte mi minerály a já vám dám... asi consumer. Co? Všechno do plného. Tak, to by šlo. Na chvilku. To teda vypadá tady. Ty se oprav pro boha, Infere, ty se opravuješ, to je paráda. Na Četrusu vznikl první křižník, takže okamžitě sem. Počkej. Jo, ty jsi skočil? Skočil, jo, paráda. Takže zaletíš... Kam zaletíš? Zase to vezmeme z dvou stran, to bychom mohli, co? Tak zaletíš sem. Vy už jste tady. Krása. Musíme zainvestovat do farem a jídla. Ten hladomor se tam táhne už 100 let. Není hladomor, jídlo je. Jen je vyšší poptávka.
než je nabídka a musíme importovat. To je běžný problém většiny zemí. Téměř žádná země si nedokáže vyrobit dostatečný množství jídla sama pro sebe. A musí se importovat. Nebo aspoň ne všechno jídlo, co by normálně používali. Na Riaku, krásak, tam se to už začíná finišovat. Kam pak letíte? No jasně, na Kosk. Oh. Troufneš si na ně, Infere? Jako... No počkej, tady je 11,5 a tady je... Jo, okej, okay, tak jo, jedeme na ně. Hamkat se jak vypadá, cože? Nevím, co myslíš. Flotila opravená. To bude možná... To nebude dobrý. OK, to není dobrý. Huhu, 12 dní ještě do... Hoho! 12 dní. It was at this moment he knew. He fucked up. Oh boy, 2 dny. Oh, tam je nějaký kousíček už jenom. Já zdar, Martine, vítej. Oh. Zmizela. OK, zmizela. Přežila. Flotila přežila. Nikdo nezemřel mimochodem, nikdo nezemřel, flotila přežila. Přišli jsme ale o všechny bitevní lodě a jeden křižník pouze přežil. Yikes. OK. To je... Inferova flotila to odnesla. Infer přežil. Stačil skočit v poslední chvíli pryč. Kde máme tu loď? Tady. Zůstaňte radši na Fontralu teďka. Shromažďte se na Fontralu. OK. Asi by to chtělo nějaké korvety, jen přeci mají funkci stíhače. Jo, budeme muset, ta jeho flotila byla tomu křižníka bitevní lodě, no. Nepříjemná prohra. Nepříjemná to prohra. Tak, flotila dorazila na Ciban. Oh, počkej. 26 tisíc, oh fuck. OK. Kristiáne. Může skočit. On může naštěstí skočit jako pryč, takže to je docela v pohodě. Tady nás čeká co? 35 tisíc, kde to dal dohromady, proboha? To bylo naposledy? Máš poslední šanci, nebo budeš degradován, vyhraj důležitou bitvu, nebo se stáhni na Vildor? Tady se nám dala dohromady 5000 flotilka a to je všechno, jo. Dobrá, takže tady dáme dohromady ještě nějaký křižník, teda destroyery. A dáme tady dohromady ty korvety. Dvě od každého. A my na to nemáme Aloise, OK.
Mimochodem... Tady nám chybí populace. Tady máme spoustu pracovních míst, ale nemáme lidi. Takže bychom tam mohli... tam bydlí jenom zdariáni. Tady bychom mohli poslat. Odsaď. Máme multu. Uděláme tohle tady. Shroud. Preach the shroud. Boon, ship repair. Low probability, ok. Curse bestowed. The power of the psychic backlash is... Shroud and is... This... What? Na jak dlouho? 60 měsíců! Minus 10%... Minus 10% armor hit points. Shroude. To není dobrý, Shroude. Tohle dobíte. Tohle jde kam? To je hrozná flotila, ty kráso. Jsou seřazený, to je... OK. Co tady je za sílu? 6500 a my máme 16 000. To nedáme tady. Víceméně jsme tady uzamknutý, takže bude muset skočit asi. Okay. Ten tady postupuje, to není dobrý. To není dobrý. Stání se sem, děkuji. OK. Construction complete. Výborně, další bitevní loď na Četrusu. Mají lepší flotily, flotilní akademii než my. Co mají vůbec za technologie a podobné nesmysly? Pitevní. Autonomous Ship Intellect. Ship Fire Rate 20%. To jsem vůbec třeba neměl v nabídce ani tohle z toho ještě. Ale možná taky tím, že jsem neprozkoumal ty předchozí. Mají tyhle už... ty jsou pěkně vyzbrojený. Tak to je docela zajímavé. Letí dál, nebo co se tady děje? Já s tímhle... Jo, počkej, my jsme vlastně, jo, oni jsou, sakra, my musíme skočit, jakou tady máte, tady je jenom 6 000, a je tam 5 000 flotila, skočte sem. OK. Construction complete. Jo, vidíš to? Na Četrus se vrátila Inferova flotila. Paráda, zamíř, oprav. Tohle už nikdy víc. Neboj, odveta bude tvá, Infere, neboj se, tahle malá flotila už bude snadným soustem.
se skládá nová flotila pro tebe. Středněte se na bašpatu a pak skočíte na orkam. Ten skok je nějak dlouho? 200 dní. Ne, počkej, 200 dní. Jo, 200 dní a během co se nabíjí, tak máme weapons damage, minus 50. Ok, 200 dní je docela dost. To je docela blbé. Tak to jsem fakt potřeboval. Sleepers awake. It was at this moment he knew. He fucked up. Oskoksové se probudili. A jo. Jsou zde. A s tím i jejich 340 tisíc flotila. Kontakty. My jsme měli docela jako dobrý vztahy s nimi. Nebo ne jako dobrý, ale ne blbý. Tak, řekněme. No, stále to probíhá. Hele, Oskox. Offer trade deal. Počkej. Mějme kasu zbyli na všechny. OK, offer trade deal. Můžeme pozvat do... Ne, sakra, nemůžeme. Request to become signatory. Co to znamená? We can try and propose galactic peace treaty. They accept they will protect us, but will... We will be unable to conduct independent diplomacy in wage wars, so we will also be required to ban slavery and purging. Tak to v pohodě, to nemusíme. Arrogantní jsou. Yikes. Offer trade deal. Hele, nechcete nějaký toustovače a varný konvice a nějaký ty televize a další podobné věci, co? Ne? Co? A za atributy vítej. Vítej, vítej. Oh, sožagové hnedka. Houby jedny proradný. Houby jedny proradný. Houby jedny. Jako, naštěstí nejsou hnedka vedle nás, to je jediná výhoda. Kde jste, hele, pánové? Už dorazil Inferéne. Letíš. Cool. Děkuji. Tady se prosím všichni spojte. Díky. Jak to probíhá tady? Tady to probíhá tak, že poletíme se tady 10 tisíc. To zvládneš, ne? Akorát se budeš muset zase vrátit asi, abys to opravil proti 10 tisícům. On tam letí, to je prostě tady těžká práce pak s tou umělou inteligencí, když tam bez hlavy posílá 500 cílů a 200 cílů proti 10 tisícům. To je pak marný. Houby už dorostly a teď začne houbaření. To jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, přesuňte to sem. Tak co? No proto. Tohle spojte, hned tady máme 4000, co bychom to poslali tam, ty 4000? To je málo asi. Bych chtělo... To bych chtělo tam poslat ještě víc. Ještě víc by to chtělo poslat. Musíme počkat.
Abych to potřeboval nechat běžet tu hru, že se děje tolik věcí, že... Úplně je. Nazar jedle, vítej. Jo. Nazarel se střetává s Mekonás. Pomáhá nám federační flotila. Oni ještě stíhají útočit na tu stanici, to jsou parchanti. Výborně. Přišel jsi o něco? Dvě korvety, jeden destroyer, to je v pohodě. To je jiný diry. To jsou jiný diry. Tam uzavřeli hranice, what the fuck. Kde jsou? To jsou tihle, OK. Bylo mi ctí s vámi sloužit, kolegové, to dopadne dobře. Já už jsem tu tak 30 minut a zdravil jsem. Tak to je moje chyba. Tak víte, jedle ještě jednou. Jak seš na tom, Azraeli? Blbě, to flotile je potřeba opravit. No by bylo nejlepší asi, kdybych obě ty flotily spojil dohromady, pak bychom měli nějakou šanci. Protože teďka za současného stavu nedobuduju tu flotilu do takové síly, aby byla schopna čelit tady tomu 25 000ovému té šílenosti a tady byla ještě někde nějaká velká flotila. Takže předpokládám, že bychom se mohli, schválně kam mi to pošle. Ty krásu, jako fakt. Na Revak, jo. Ne na Iriamus, nebo tady k té černé díře, nebo tady k té černé díře, na Revak až. Nebo tady, teda na tuhle černou díru, Revak je tady. Wow. Ne třeba sem, nebo sem, ale až sem mě to pošle. Co to je za pathfinding tohle, to? Že mi to pošle jako mnohem delší trasou. Přes nepřátelský území. A ne sem, kde je bezpečno. What the fucking fuck. Zkusíme to. A jako na některý stanice samozřejmě nejde, ale mi neříkej, že na svý hlavní stanici nemají loděnici. Tohle jsme zažili Human Stellar Republic. Jo, něco podobného tam bylo. Něco obdobného tam bylo. Tak. Infer dal dohromady tady dvě bitevní lodě a dva křižníky. Problém je, že bychom potřebovali skočit. Nebo spíš, potřebovali bychom se dostat sem, ale bychom museli být takhle, anebo... Takhle, což je nesmysl. Takže hold skočíme, no. Problém je, že na 200 dní budeme mít téměř, no, přes půl roku budeme mít minus 50% damage, to je hnus. Tady ty lodě se postavily na Riaku. Ano, 6 000. A můžu udělat tohle ještě? Můžu, super. Construction complete. Jo. Jak se to jmenovalo? Flamelight. Managing with Flamelight. OK. Proč se to nemergeuje? Jo, aha, protože Flamelight... Když skáčete,
tak skončíte na kraji, ne ve středu. Trošku nesmysl. Ujíždějí. Počkejte na nás, my se chceme taky spojit.